letošním ročníku veletrhu Sportlife najdete vybavení snad na všechny sporty. Kleření, slíže, formal, outdoor a tak dále. A teď jsme na stánku Hudy, ale tady příjemně. Chovali jsme si pěkně po stříčku. Tady tady teploučko. Neprší. Myslím, že základní rozdíl je především asi v ceně, kterou poznáte už v obchodě. Samozřejmě další rozdíly pak poznáte podle užívání a podle způsobu užívání, kde to chcete používat, jak to chcete používat. A pokud se dostanete do podobných podmínek, kde jste teďka byli, tak myslím, že to asi nepotřeba ani komentář. Ale jak se testuje ta nepromokavost a jak se měří? Testuje se, je to samozřejmě spousta testů, kterýma to prochází. Základní test je takzvaný test vodního sloupce. Asi jsme o tom slyšeli, kdy to probíhá velmi jednoduše. Představili byste si baňku, která má průměr zhruba 10 cm. A do té baňky byste ze zhora pořád dali vodu, pod baňku byste dali bundu. A asi do té doby, než ta bunda nepromočí, tak můžete měřit, kolik metrů vodního sloupce to udrží.